To je vlastně zkouška, abyste počuli tu fujaru. Nebo vlastně fujara je taky nástroj, kdy jsem povedal, že úplně jsou tam tóny, které uklidňují a naberají další motivace. Já bych poprosil, že by mi tam pustili taký podmas, abyste se cítili úplně, keď jsme teda v prírode, pri vode. Já jsem si dovolil připravit tiež taký podmas, nějakou vodu a vtáčikové, já do toho zahrám. A potom si dáme súťaž, rozmýšlám, že už o tretiu fujaru, vlastně, tak? No. O tretiu fujarku poradíš. Tak já bych poprosil zvukárov. Výborně. Tak teraz si to vychutnajte. Ještě nám bude chutit pít. Oh,